Čtyřčlenná posádka Tesly jako zázrakem přežila pád téměř 80-metrového útesu poblíž San Franciska. V autě byly dva dospělí a dvě děti a i když všichni utrpěli vážná zranění, naštěstí přežili. Vyprošování posádky trvalo několik hodin, protože situaci komplikovalo nepříznivé počasí. Navíc nebylo možné otevřít dveře, takže hasiči museli posádku z vozu vystřídat. Záchranáři mluví o zázraku, protože podobné nehody často končí smrtí. Příčina nehody se stále vyšetřuje. Co je na to?